Ahoj lidi! Po minulém videu o logaritmických funkcích si dneska ukážeme, jak přidávání různých čísel může tenhle graf zdeformovat anebo posunout. Jdeme na to. Několik videí na posuny různých funkcí už máme za sebou. A obzvlášť pokud jste pochopili posuvy odmocnin, tak posuny logaritmických funkcí budou fakt brnkačka. Víme, že tu funkci můžeme řádně zkomplikovat tím, že ji něčím vynásobíme, něco k ní přičteme, nějak sprzníme vnitřek toho argumentu a ten tvar i pozice toho grafu může být o dost jiná než ten původní neposunutý logaritmus. Z minulého videa už víme, jaký vliv má základ, takže to už nebudeme dále rozebírat a podíváme se na to, jaký vliv na ten graf má tady to přičítání a odčítání čísla za celou funkci. Ze zkušenosti víme, že přičítání nebo odčítání čísla za tou původní funkci ten graf posouvá ve svislém směru, Třeba ta červená funkce, ten neposunutý logaritmus, když k ní přičtu jedničku, tak hold se všechny funkční hodnoty zvednou o jedna. A dobře se to dá kontrolovat na tom specifickém bodu každého logaritmu, a to je bod u souřadnici 1,0. Tady vidíme, že je o jedničku posunutý nahoru, má souřadnici 1,1. A když se mrkneme na tu druhou funkci, logaritmus x o základu 2 minus 2, tak tady vidíme posuv směrem dolů o hodnotu 2. Takže žádná novinka, pokud máme minus za funkci, tak posouváme dolů, pokud plus, tak nahoru. Teď se můžeme podívat, co s grafem logaritmu udělá to číslo c, tedy když k x v argumentu přičítáme nebo odčítáme nějaké číslo. Ze zkušenosti už víme, že pokud se přičítá nebo odčítá číslo v argumentu nějaké funkce, tak se celý graf posouvá v pravolevém směru. A tady ta logika funguje obráceně, pokud máme záporné číslo v argumentu, tak se ta funkce posouvá doprava. A nejlépe to jde vidět na vyšetření definičního oboru té funkce. Jaký je definiční obor tady tohohle logaritmu? My víme, že v argumentu může být pouze číslo větší jak 0. Tím pádem vidím, že x musí být větší jak 2. Jo, takže z tohohle hnedka vím, kam se ten logaritmus posunul, protože on se nemohl posunout doleva od dvojky, protože tam by byla celá oblast od minus dvojky do dvojky, kde by ten můj graf milně by byl nakreslen, ale definiční obor mi říká něco jiného. Já musí to začínat na x od dvojky dál doprava. Když kreslíme grafy logaritmu, tak není úplně od věci si do toho grafu i zakreslit asymptoty toho grafu, protože Často se při se stane, že po vás chtějí nějak zapozicovat ten graf a ta asymptota je asi jeden z nejlepších způsobů, jak dát jasně najevo, že vím, kde ta funkce má být. Asymptota je vždycky to číslo, které v závorce mi dá nulu. Tady to je minus jedna, tady to je plus dva. Proto ty asymptoty jsem nakreslil tam, kam jsem je zakreslil. Dále se můžeme mrknout, co s grafem logaritmu dělá násobení číslem. Ukážeme si to na grafech, tentokrát logaritmu o základu jedna polovina, takže bude mít teďka trochu jiný tvar než ty logaritmy před chvílí. Začínáme opět na té červené křivce, která je prostě standardní logaritmus x o základu jedna polovina, nějak neposunutý, ničím nenásobený. Pokud tu funkci vynásobím dvojkou, tak to znamená, že každou její funkční hodnotu zdvojnásobím. Dobře to jde vidět na bodu 2 minus 1, jo, tady tento, on má funkční hodnotu minus 1 a u té fialové křivky vlastně toto vynásobím dvěma, takže budeme mít funkční hodnotu minus 2. Pokud celou funkci pronásobím záporným znamenkem, tak to znamená, že každá funkční hodnota, která byla kladná, v té pronásobené funkci bude záporná. A obráceně ze záporných udělá kladné. Opět to jde dobře vidět na té 2 minus jedničce na tom zeleném bodu, který má u té červené funkce funkční hodnotu minus 1 a u té modré, která má znamenko minus, je naraz v plus jedničce. Vidíme, že tady vlastně došlo k zrcadlovému převrácení kolem osy x. Poslední číslo, jehož vliv na graf logaritmu jsme ještě neproskoumali, je to číslo, které násobí x v argumentu. Co ono dělá, když ho do toho předpisu vložím? Opět začneme od neposunutého grafu, tedy logaritmus x o základu jedna polovina. Jo, klasika, prochází to bodem 1 nula. Ten pro nás bude velmi důležitý, protože pomocí něj si můžeme kontrolovat vůbec, kde s tou funkcí jsme. Když ten argument vydělím dvěma, tak vidíme, že ten graf se jakoby roztáhne směrem doprava. On se neposune, protože definiční obor tohoto logaritmu je furt 0 až nekonečno. Já tady nemůžu dosadit 0, takže asymptota je furt stejná, ale schválně podívejme se na ten bod, který protíná osu x. Víme, že logaritmus má funkční hodnotu 0, když jeho argument je jednička. A teďka co já tady potřebuji dosadit za x, abych tu měl jedničku? Potřebuju tu dát dvojku, protože 2 děleno 2 je jedna. A proto ten bod, který byl původně zde, se mi posunul do dvojky. A vlastně celý ten graf se takhle jakoby roztáhl doprava. Pokud bych naopak ten argument vynásobil dvojkou, tak se stane to, že ten graf se jakoby přimáčkne doleva. To si můžeme opět ověřit na definičním oboru a na tom z bodu 1.0. Definiční obor této funkce stále vychází z toho, že v argumentu musí být kladná čísla. No a vidím, že to x může být dosazeno pouze v interval od 0 do nekonečna. Takže asymptota je furt stejná, je to osa y. Ale co se týče těch zbylých bodů na té křivce, tak jsou všechny by přemáčknuty doleva a na tom bodu to jde vidět proto, protože co musím dosadit tady za x, aby v tom argumentu byla jednička. No za to x -ko Musím dosadit jednu polovinu. Takže proto ta křivka protíná osu x v tady, v tomto bodě, který má souřadnici jedna polovina. Poslední, na co bych se dal zvláště pozor, je situace, kdy ten argument se násobí záporným číslem. To je vlastně tady ta Y4. Co to udělá s definičním oborem? My víme, že v tom argumentu musí být kladná čísla. No a když si to tady vyjádřím, tady přehodím třeba to x -ko na druhou stranu, tak x musí být menší než 0. Jo, ten definiční obor ráz, jsou čísla od minus nekonečná do 0. A opět si to můžu ověřit nějakým bodem. Můžu si vybrat, ale já osobně doporučuji ten bod 1, 0. Když do té funkce dosadím za x minus 1, tak logaritmus o základu 1 polovina z minus minus 1 je vlastně logaritmus z plus jedničky. Jo, takže v definičním oboru to evidentně je. A logaritmus z jedničky, ať už ten základ je jakýkoliv, je nula. Takže tímto způsobem si můžu ověřit, kde graf té funkce se nachází. Dá se říci, že minus před tím x otáčí ten graf kolem asymptoty. OK, máme tady všechny potřebné ingredience k tomu, abychom věděli, jak s tím grafem posouvat, jak se deformuje. A teď si zkusíme nějaký úplně náhodný předpis. Třeba y rovná se, co si tak vymyslím, 2 logaritmy. Dáme si to třeba x minus 1 plus 3. Protože zde logaritmus nemá zapsaný základ, tak beru, že ten základ je 10. Tím pádem znám tvar té křivky logaritmu. Vím, že bude vypadat nějak takhle rostoucí graf. Podle mě nejefektivnější možnost, jak s tím grafem pracovat je posouvat jenom jeden bod, jo, tady tenhle ten. Ten má teď souřadnice 1 0. Díky tomuto posuvu, díky té minus jedničce se mi změní definiční obor u té funkce tady této, vlastně neposunutém logaritmu, je ten definiční obor od nuly do nekonečna a asi to je osa y. Tady ale ten definiční obor začíná jedničkou, jo, protože když tady dosadím jedničku, tak v tom logaritmu mám nulu. Jinými slovy, když se podívám na logiku těch posuvů, tak minus v argumentu mi posouvá tu funkci celou doprava. OK, takže tenhle ten bod posunu o jednu doprava. Takže teďka má souřadnice 2,0. A bude taky fajn, když si zakreslím asymptotu toho grafu, protože ta mi určuje nějakého tvar, ten graf by je neměl protnout a vypadal by fakt blbě, kdybych to nakreslil a tu hodnotu x rovná se 1 by ten můj graf protínal. A to by bylo trochu blbé. Pokračujeme v posouvání toho bodu. Teď je tady to plus 3, takže celá funkce se posune o trojku nahoru. Takže teďka máme ten bod zde. Má souřadnice 2, 3. No a pokud by ta funkce vypadala jenom jako logaritmus x minus 1 plus 3, tak bych teďka mohl skončit, nakreslit tady ten logaritmus a mám hotovo. No a protože je tady ještě to dvakrát, tak já to tady posunu, aby mi to tu nezavazalo. Tak vlastně ta dvojka způsobí jenom to, že se ten logaritmus trochu roztáhne. To znamená, že se zdeformuje oproti tomu stavu, který jsem nakreslil takto, by po vynásobení tou dvojkou vypadal vlastně takto. Z logiky násobení čísla, tou funkcí, víme, že když vynásobíme číslem, které je větší než jedna, tak ten graf se vlastně jakoby roztáhne nahoru i dolů. A když si to budu chtít ověřit přesným grafem, tak vidíme, že oproti mému celkem šuremu nákresu jsem trochu podcenil to, že jsem tady nakreslil tu křivku prudčí než v reálu je, ale to nevadí. Co je důležité, je, že jsem tady dobře zakreslil asymptotu, tady tuto, a druhá věc, kterou jsme dali jasně najevo, že víme, kde ten graf leží, bez ohledu na to, jak na křivo jsme ho zakreslili, je ten bod 2-3, protože on opravdu leží tam, kde jsme je zakreslili. Takže myslím, že po tomhle videu už zvládneme nakreslit všechny logaritmické křivky a těším se na u dalších videí online school.cz. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů, a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku nebo na maturitu z matiky. Měj se.